Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska si jdeme zahrát Squid Game na Roblox. Pojďme začít. Teda nevím jak vy, ale mě tady teda zajímá, jak to bude probíhat. Viděl jsem pár videí, kde to lidi hráli a že si to prý užívali a doporučili mi to i na Robloxu, takže si to zkusíme zahrát. Začínáme teda za 43 vteřin, ale úplně ne docela, protože potom se ještě 30 vteřin čeká, takže jo, a vypadá to teda úplně jak v tom filmu, takže je super, protože už jsem viděl jenom jedničku, ne dvojku. Teda už se nacházíme u vchodu do těch her a vypadá to, je vedle můj brácha, což je super, takže jdu něco napsat. Třeba čus lidi, to bude až úplně nejlepší. Teda mě zajímá, jestli to hraje teda kromě mýho bráchy ještě nějaký Čech. Už to začíná. Aha, jo. Takže jo, měl jsem pravdu, ještě musíme chvilku počkat. Což je teda škoda. A to mě teda jako hodně mrzí, že musíme ještě počkat, protože jsem si to, už jsem taky nedočkavej. Hele, brácha je dokonce i já jsem na té tabulce, hele, už to začíná. It's starting. My favorite. Jo, moje oblíbená hra. Super. Akorát, že jsem se dozvěděl i od Squid Game, že je to prý i hra, kde se nejvíc umírá. 1 minute. Počkat. My na to máme jenom minutu? Předtím teda v tom filmu na to je 5 minut. Což je teda já se pohnu. Brr. No. Zkusíme to teda ještě jednou. Try another Nevím, jestli try. se tady nachází můj brácha, ale pokud by tady byl, tak řekni ahoj, brácho. Ne. Já. To se musíme počkat. Ježiš, co to ta capka tady mnou dělá. WTF. Ale už vím, na co máme ty baseballky, ono je to, když je to lights off, tak právě můžete, nebo přímo máte se buď to schovávat, anebo prostě se navzájem být tou baseballkou, což jsem nepochopil. I když se podíváte na ten film, tak tam je i to lights off, tak tam to i je. Což je celkem super, protože tady to mají i, no je super, že tady to je úplně podle toho filmu, což je zajímavý. Hej, ale je tady teda ten můj brácha, ne? Ne, a vypadá to, že tady není. Ne, není tady. To jsem jo, on je za mnou. Tak to je super. To jsem ani vůbec neviděl, jakože je za mnou. Ale no tak. Co to? WTF? Co se mi to objevilo? Jo, aha. Jak můj profil. Tam jsem prostě vyskočil můj profil, to jsem absolutně nepotřeboval vědět. Ale jo. Tak. A teď se teda...
zase budeme hrát Red Light, Green Light, což je dobrá hra, protože je to začáteční, že jo. Můžete vidět, jak jsme se přesunuli do toho hracího pole. A já teda doufám, že zase neumřu, protože to chci dohrát, aspoň do toho Six Flags. Protože prostě proč ne? Jo. A jako vypadá to, že za těch 40 vteřin bych to mohl dát. Stavila přímo před cílem. Pojď, jo. Dali jsme to úplně v pohodě. Jo. Jestli jste si mohli všimnout, tak i můj brácha je v cíli, což je super. Takže spolu můžeme je hrát. Jo. A to je pro teď všechno. Teď, jak jsem říkal, tak i v tom filmu je Lights Off, což máme teď. Akorát, že je škoda, že tady v té hře nám nedávají to diagonál, co se v tom filmu může vyskytnout. Jo. Akorát teď se bojím, že... Pojď, jo. To vyhrajem. Ale tady i moje kamarádka. Ahoj. Tak jo, hrajeme teda to Six Flags, což je super, protože je to prostě, tam je i ta ikonická scéna, jak se tam všichni radio, protože dali tu hru, já nevím, jak se to říkám, nemůžu vzpomenout, ale je to strašně virální. A tohle je pro dnešní video asi všechno. Takže nezapomeňte mě odebírat. Chtěl bych už dát live stream, takže potřebuji na to 50 odběratelů, takže se odebírejte.